Pátek 7. října jsme si připomněli 60. výročí úmrtí Prokopa Filipa Masnera, čestného občana Kralup. Prokop Filip Masner byl mimo jiné regionálním badatelem a zakladatelem muzea v Kralupech. Byl synem dlouholetého kralupského starosty Prokopa Jindřicha Masnera a dědečkem paní Jindřišky Holekové, čestné občanky našeho města, která se pěty spolu s místostarostou Kralup a ředitelem městského muzea také zúčastnila. Rodina Masnerova pocházela z Nového Knína a do Kralup přišli po polovině 19. století a už jeho otec Prokop Jindřich Masner se zapojil do místního, tedy řekněme spolkového, politického, ale především tedy do podnikatelského života a založil základ potom pozdějších úspěchů té Masnerovy rodiny v první polovině 20. století. Prokop Filip Masner převzal otcovi aktivity. Bylo to převážně finančnictví. On stál u v začátku místních peněžních ústavů v Kralupech působil v jejich správních radách a tak dále. Rovněž se zabýval realitami a po smrti svého otce se stal majitelem cihelen v Lešanech a Kralupech nad Vltavou. A právě díky aktivitám spojeným s tou, s tou cihelnou, protože oni tam zároveň těžili i cihlářskou hlínu, no a v těch vrstvách té hlíny se nalezaly určité zajímavé archeologické artefakty a to, tohoto prokopa Filipa Masnera Zaujalo natolik, že to nejenom, že začal shromažďovat ty nálezy, ale začal se i zajímat o to, z jakého jsou období, určovat je a tak dále, takže vstoupil do úzkého kontaktu s Národním muzeem. Nálezy byly tak rozsáhlé a stálo za to je vystavit, že bylo ve 20. letech minulého století rozhodnuto o založení krajinského muzea v Kralupech. Prokop Filip Masner dlouhá léta sbíral a publikoval články a studie k dějinám kralupského okolí. Jeho bohaté zápisky jsou všem zájemcům o historii k dispozici ve státním okresním archivu Mělník.